Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou dětěně 1 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Prosím, kdo mi nahlas přečte zadání? Dejte se do toho. Výborně, slyším. Přečti a opiš. Tak společně si přečteme slova, která potom budete samostatně opisovat. Jdeme na to, všichni najednou a nahlas. Děda, lodě, tělo, něco, vůně. Pozor při tom opisování na háčky a tady dlouhé U. Přerušte video, opište a vraťte se, porovnáme řešení. Děkuji. Tak, slibované řešení. První slovo, které jste opisovali, je slovo děda. Postupně jste napsali d, e s háčkem, d, a. S háčkem je tam, že jo? Jinak by to byl deda. Uh -uh. Mezera mezi slovy. Lodě. L, O, D, E s háčkem. Tělo. T, E s háčkem, L, O. Mhm. Předposlední slovo. Něco. N S H C O. A vůně v U N S H. -kem. Výborně, kroužek i S -h tam je. Zvládli jste, takže si pamatujte. Dě, i když tam slyším cokoliv, se píše D, E háčkem tě se píše t -e s a ně n -e s Budete to ještě potřebovat, ale vy to nyní už zvládáte.